Virtuální realitu u pacientů s poruchou rovnováhy ve fakultní nemocnici Motol jsme zavedli na ORL klinice za podpory firmy Prozeta již v roce 2018. Ukázalo se, že se jednalo o nadčasové využití vzhledem k současnému zavádění virtuální reality v diagnostice, terapii a ve vědeckém zkoumání nejen u pacientů se závratí, ale také v jiných odvětvích medicíny. Při vestibulární rehabilitaci v prostředí virtuální reality je pacient v bezpečném prostředí ordinace pod dohledem lékaře vystaven reálným situacím ze života, které mu činí obtíže a kterým se vyhýbá. A tu rovnováhu se snažíme pacientům navrátit pomocí rehabilitace, tedy cvičení té rovnováhy. A pro toto cvičení se snažíme využít to nejmodernější, co je dostupné v evropské i světové medicíně, což je využití nových technologií, mezi něž patří virtuální realita.